Sparta teď dvě remízy po sobě a dá se říct vlastně šťastný remízy. No pro ty druhý týmy určitě, ale dobře, už to nebudu, ale teďka určitě, takhle, já si myslím, že se Slaví jsme měli, teď budu jako, aby které bylo objektivně, to fakt nevypadá, že tady... Aby se vypadal jako debil, úplně. No, dobře, tak to... Ty vole. Tak jako nevypadalo, že jsem opravdu tady předtím jako se dával nějaký pirule nebo něco, tak samozřejmě s tou Slaví to asi jsme měli spíš štěstí, to je jasný. Byť prostě já jsem to hlavně neviděl a teď jsem byl na přehlídce Anety, takže jsem vlastně poprvé neviděl derby. Jo pozor, tak to je další souvislost. No to je taková, jako to patří k tomu manželství, že třeba občas že nevidíš derby. Ale teďka si myslím, že na tom Slovácku... To je hrozný, ale... Hej, člověče, počkej. Jestli necouváš moc brzo, vy jste spolu půl roku zítí, ne? Nebo možná ani ne? Nebo měsíc? No ty jsi byl na tom ostrově. Jako... Oni se vzali... Chápu, že to je brzo, ne? Oni se vzali takže, teď, jo, nedávno. Takže potom, že se vzali jako nedávno, tak je to tvoje první derby. Byla to náhodná kolize, ale byla to její první přehlídka potom. Ne, první derby a ty ho nevidíš. Ale její první přehlídka hned bych tam nešel, víš. Tak derby jako... nebo přehlídka? Právě, no. A to je jako, to se... Dobrý, to nebudem prostě do toho. Aneta se dívá? No, je to možný, no. Asi nebude dneska. A ty jsi mi říkal, že jste se dívali spolu na Tiki Taka nedávno. Jo, tak Aneta docela jako fotbalu rozumí, takže třeba ví, že na tom Slovácku jsme byli o něco lepší. Jo, abych to tak jako přemostil do toho, na co se tak jestli se dívá, ptal. Tak podle mě ta přehlídka, víš, kolik těch derby ještě bude? Přesně tak, to je věc jako druhá. Zatímco přehlídka je jenom jedna a pak ty další, ale ta každá jiná. Ale je to sporný, jako kdybychom tady měli vyřešit, jestli přehlídka nebo derby, tak prostě bychom tady vyřešili už úplně všechno. Ale já si myslím, že prostě není potřeba věšet hlavu po tom Slovácku, že prostě Sparta o něco lepší byla herně, byť penalta dobře jako sporná, abych jako tady to uvedl na prvou míru, ale myslím si, že ani jeden z těch dvou výsledků by neměl jako znamenat, že teď my pojedeme na nějaký, že se v nás teďka zbudí nějaký dojem, že ten náš lauf, který probíhá, že by měl končit. Já si myslím, že už ve středu ukážeme prostě, že to je furt stejný a že celkem jasně vyhrajeme bez nějakých větších potíží a tím vlastně tyhle ty věci hodíme za hlavu. Ale já se k tomu musím vrátit tady, Honza. Honza na tak mě vy mi tady nedáváte do debilů, rozumíš? Ne, Honza na mě působí jako modeman. Tak mi řekni, jestli radši modní přehlídka nebo derby. Tak pro mě modní přehlídka. Jako. Pro tebe modní derby nepotřebuji. A tak nás už sem nepozvou, jako Honzo. Tyjo. Ne, tak jsi to zvolil asi dobře teda. Ne, já nevím, tak... To má každý jiný v tom vztahu, no, tak bych to asi ukončil. Ono pak je to... Je tady trošku dusno teď. No to derby začíná, pak budeš vysávat, já to znám, to je v klidu. To... Co budeš vysávat? No víš, to tak zakážou ti fotbal, pak ti zakáže... A mě někdo nezakázal fotbal, prosím tě, jako to... Vyznívá to tak. Jako. Jako ví Aneta, že seš tady dneska? No ví, no. A neměl jsi kvůli tomu problém nějaký? Ne, vůbec ne, tak byla ráda, že jdu takhle s náma popovídat. Počkej, ty říkal, že teďka půjdeš na Spartu se podívat a ví o tom Aneta? Ví, já už teďka budu pořád chodit na Spartu, bylo to jenom krytí prostě jako z přehlídku, jinak já chodím na každý zápas jako na Spartu, zavolejte normálně na Spartu, jestli mě tam viděli a řeknou ti, že viděli. Dobře. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.